V městečku Plainfield nikdo netušil, že mezi nimi žije muž, který se stane noční můrou celé Ameriky. Tichý farmář, který v noci vykopával těla a šil z nich masky. Tohle není film. Tohle je skutečný příběh Eda Geina. Nejděsivějšího muže, jakého Amerika kdy poznala. Ed Gein. Pro mnohé děsivý. Hrobník z Plainfieldu. Ale ve skutečnosti jen tichý a osamělý vesničan. Muž, jehož tragický život a narušená psychika překročily hranice veškeré lidské normy. Jeho jméno se dnes stalo synonymem pro jednu z nejšokujících kapitol americké kriminální historie. Co je skutečná pravda o Edwardu Geinovi? Co ho vedlo k tomu, že se stal symbolem morbidního zla? A proč jeho příběh dodnes fascinuje a šokuje svět hororu? Edward Theodore Gein se narodil v roce 1906 ve Wisconsinu. Už od dětství čelil extrémnímu tlaku. Jeho otec byl alkoholik a matka Augusta byla dominantní, fanatická, hluboce nábožensky založená žena. Po smrti otce v roce 1940 a záhadné smrti bratra při požáru v roce 1944 zůstal Gein sám s matkou na odlehlé farmě. Matka v něm od dětství pěstovala hlubokou nenávist k ženám a fóbii a izolovala ho od okolního světa. Když matka, poslední kotva jeho života, zemřela v roce 1945, Gein zůstal úplně sám. Uzavřel se ve farmářském domě, kde jeho posedlost minulostí a snaha oživit matku formovaly jeho psychické zhroucení. Od poloviny 40. let Gein opakovaně navštěvoval místní hřbitovy. Nebyl hned sériovým vrahem. Především se jednalo o nekrofilii a vykrádání hrobů. Mezi lety 1947 a 1952 vykradl několik hrobů žen středního věku, které se podobaly jeho matce. Jeho první oficiálně uznanou obětí byla Mary Hogan, která zmizela v roce 1954. Druhá známá vražda, Bernice Worden, majitelka železářství, se stala v listopadu 1957. Policie našla dekapitované tělo Wordenové visící za nohy ve stodole, připravené jako zvěřina. Při prohlídce jeho domu policie narazila na absolutní hrůzu. Misky z lidských chlebek, stínidla z lidské kůže, stoličky potažené lidskou kůží. Nejděsivější byl dámský oblek z lidské kůže, který si Gein vyráběl, aby se cítil blíže své mrtvé matce. Geinovo bizarní řemeslo inspirovalo nejikoničtější hororové postavy. Norman Bates z Psycha z roku 60, Leatherface z texaského masakru motorovou pilou a Buffalo Bill z Mlčení jehňátek, jehož oblek odkazuje přímo na Geina. I když se přiznal ke 2 vraždám, Gein nebyl souzen za všechny své činy. Byl diagnostikován jako schizofrenik a nebyl považován za trestně odpovědného. Místo vězení ho čekala doživotní psychiatrická léčba. Skutečný případ Eda Geina je horor sám o sobě, ale Hollywood z něj udělal nekonečnou, komerčně využitou legendu. Filmy Geina neberou jako varování, dělají z něj komerční produkt. Etická otázka zní, je správné brát osamělého, zneužívaného muže se schizofrenií a traumatickým životem a proměnit ho v nadlidského geniálního zločince? Psychiatři by řekli, že Gein nebyl démon. Byl jen nemocný člověk s narušenou psychikou. Popkultura ale potřebuje monstrum. A Ed Gein jim ho dodal. Za cenu zamlčení jeho skutečné, úbohé reality. Po jeho zatčení byl jeho farmářský dům v roce 1958 záhadně zničen požárem. Místní ho nechtěli, aby se stal morbidní atrakcí. Gein strávil více než polovinu dospělého života v státních psychiatrických zařízeních. Navonok působil jako vzorný, tichý pacient, který pomáhal s pracemi na farmě ústavu. Pro personál byl paradox. Muž, který spáchal hrůzy, byl uvnitř ústavu klidný a poslušný. Gein se nikdy nedostal na svobodu. Zemřel v ústavu v Madisonu, Wisconsin, v roce 1984 ve věku 77 let. Zanechal za sebou jen prázdný hrob, který dodnes láká morbidní turisty. Proč se o Geinovi opět mluví? V roce 2025 debutoval dlouho očekávaný seriál Monster,
The Ed Gein Story od Ryana Murphyho. Cílem bylo zpracovat Geinův příběh v populárním true crime formátu, ale stejně jako u Dammera či Menendezových vyvolal bouřlivou debatu. Co seriál zachytil správně a kde jde jen o hollywoodskou fikci? Seriál nezanedbal izolaci Geina, jeho chorobnou závislost na matce a její fanatickou kontrolu. Tento traumatický vztah je jádrem jeho psychiky. Hororové artefakty jsou zobrazeny věrně. Exhumace těl, kůže proměněná v lampy a masky. Tyto hrůzné detaily jsou podložené policií a patří k důvodu Geinovy slávy. Největší a nejklamnější změny jsou akční scény a použití motorové pily. Čistá hollywoodská fikce a odkaz na texaský masakr motorovou pilou. Gein používal střelné zbraně a nože. Motorová pila je jen pro efektní dramatizaci. Seriál také přidal fiktivní postavy a romantické vztahy, které v realitě nikdy neexistovaly. Gein byl extrémně uzavřený a trpěl fobickými stavy z žen, což znemožňovalo běžné sociální interakce. Seriál často glorifikuje Geina jako masterminda. Ve skutečnosti byl jen dezorganizovaný schizofrenik, ne typický sériový vrah. Kritici hodnotí přesnost seriálu často jako 2 z 10. Většina je přehnaná fabulace. Licencované dramatické umění, které mění nemocného člověka v komerční monstrum. Ed Gein. Muž, jehož jménem se dodnes píšou legendy hororu. Jeho zločiny byly hororem, jeho život tragédií. Ale je důležité oddělit realitu od hollywoodského marketingu. Seriál Monster je jen vizuální fikce. Skutečný Ed Gein byl zneužívaný, izolovaný a diagnostikován jako schizofrenik. Byl úbohý, ne cool filmový padouch. Nejděsivější pravda o něm není, že zabíjel, ale že selhala celá společnost. Jeho rodina a později Hollywood, který z jeho příběhu udělal kasovní trhák. Pokud se ti video líbilo, dej like a nezapomeň odběr. Napište nám do komentářů, co si o tomto příběhu myslíte.